Tak, escapeneme to a jdeme asi na to. Jste připravený? Já doufám, že jo, protože vlastně vám už nic ani jinýho nezbývá. A trošku gamu přidáme, protože to bude prý hodně tmavý. Máme to třeba na 70% z začátku. Tak, nastaveno máme a teď už můžeme odstartovat dnešní páteční gameplay alias. Jdem se potit a u toho se lekat. Lekopoceníčko, takzvaně. Čauko, nazdar Matěji, čego. Teď jsem here z Twitche, OK. Jak řidič autobusu, no to je taky pravda vlastně, že ty řidiči autobusu to taky takhle nosej, že jo, vždycky a to, ale ono se to za chvilku třeba uklidní, jo, nebudeme předbíhat, ono se to třeba zlepší. Ahojky, zdravím všechny, no, zdravím. Jinak teda, hrajete interaktivní psychologický thriller, který se odehrává v uzavřeném prostoru, musíte musíte prostě dělat interakce s okolními předměty, abyste mohli pohybovat po zápletce, vole, nestíhám to prostě, kurva, vole, neumím, vole, anglicky úplně na... Dnes nebude Dead by Daylight, pindourku, jako nevím, no, jako jsem po denní, zítra jdu na další denní, jsem totálně prdeli, je mi vedro, uvidíme, jako jak to budu stíhat a jak tahle hra vůbec dlouho trvá. Každopádně, dámy a pánové, právě jsme si ocitli tady v tomhle z tom, nebo u tohohle z toho jeepu. To je asi náš jeep, takže vypadá to, že jsme kurevský bohatý zmrdi, což je docela fajné. Tady máme nějakou listinu. Ztracené dítě, Martha Foster. Naposledy viděná, Thursday, April 12. 1979. Jasně, kdyby náhodou, asi volíte policii, blablabla. Bla. Jí 6 let. Ty kráso. Má modrý oči. Skvělý. Skvělý, tak kdybychom náhodou Martičku viděli, určitě se, dámy a pánové, musíme ozvat, OK? Tak, tady je nějaká fotka bažiny, což mi trošku připomíná vlastně fotku tady tohohle z toho prostředí, kterým teďka chodíme. Zdravím, zdravím, já tě taky zdravím, Fando. Tak, baterku budem potřebovat, tu si berem 100%, protože bez baterky hororovka je jako, nevím, ty pičo, vole, vepřový hody bez vepřovýho. Jo, rozumíme si. Vůbec to dává smysl, hej, ten duch úplně lítá. Ahoj, co se hraje? Loket. Ahojky, čau, Sára. Co se to chřastí? Zdá se mi to, nebo tam, kurva, někdo už visí na stromě. To asi není úplně normální začátek hry, tohle, ne? Kdo mi dal follow, Gragon? Gragone, já tě vítám. Dám si, počkej, oholím si trošku sluchátka, ať se lekám, jo? Ať ty jumpscary mají pořádnou. Tamhle někdo stojí. Tamhle nějaký Steven proper. Bráko. Jdu za tebou, jakože se vejny. Tak nejdu. Tým, díky za dárky a Ondra, zdravím tě. Vepřový bok bez kosti, kurva. Akorát před chvilkou mluvím o vepřovým mase. A on mi sem přijde vepřový bok, který mi ještě k tomu všemu dá follow. Bez kosti, 1 kg. Ty vole, doufám, že mi daruješ od sebe nějaký to masíčko, abych mohl dát na grill. Přece ty grillovačky, chápete, ne? Pivíčko, pohodička, ty vahy, kámo, tohle není dobrý. Tady se oběsilo asi tak 6 lidí, což většinou začíná být fakt na hovno. Dítě, cyklista bez pumpičky? Zdravím tě, příšerko SRO. Čego. Nevíš, Tormy pracuje, nebo co dělá, kurva? Hej, mimochodem, právě před chvilkou tady prolítl támhle ten dětský míček, nebo respektive balónek, a opět budeme mít co dočinění s dětskama. Já vím, než začnete piskovat, že vlastně každou hru hrajeme a v každý hře jsou děti, a že už je to fakt, kurva, úchylný, tak já si ty hry vybírám náhodně, OK? Není to z důvodu toho, že bych chtěl hry, kde jsou děti. To zní divně, co? Ale nechci prostě, jo? Ty, boj. Co tady jako mám dělat? Miminko, nebo respektive panenka. Baby Bell, takzvaně. Holky, mám tady asi nějaký holky, že? Měli jste takovou tu panenku, jak ona se jmenovala? Karolínka. Zatleskej a půjde za tebou, jakoby byl to fakt hit jak hovado, když jsem byl menší v reklamách. Když jsem chodil ještě na základku, myslím. A jako to byl fajn šmekers. Kolik je u vás stupňů? No u mě úplně šílený.
Jo, měla, jako vážně, měla jsem to. No, tak vidíte. Mamka a Marta. Ahoj, čau Tomáši. Máte to jako hodně nahlas? Říkáte, že jako fakt vám to trhá uši? Mamka a Marta, ale já si myslím, že jako já mám mikrofon taky nahlas, takže to by neměl být problém. Kdo je máma a... Kdyči, kdo to tady klepal? Neříkejte mi, že se za náma zavřely ty dveře. Tak hele. Tak hele. Zbytečně bohatej zmrde. Prosím. Zádolná ta mafiánská bečko. Díky Gájo, děkuju za srdce, děkuju za obdarování a Dečotovi za 21. Díky chlape, tebe tady taky rád vidím. Čego. OK, dveře jsou zavřený, takže neuděláme fucking nic. To je jedna z věcí, no a druhá z věcí, nevím co mám dělat dál. Talíře jsou zasraný, jak kdyby tady žral Šrek s celou jeho mini rodinkou, zase opět medvídek, jo, prostě hračky ty vole. Takže si připadám jak nějaký pedo učitel, vole, co tady chodí a hraje si s dětma. Tady soška mladé baletky. Skvělý. Knihy, nějaký starý babky koukám, nějaký Frankfurt 6. ty vole. No a co máme dělat? Jako dýchánek, čajový si klidně dát můžem, s tím problém nemám. O Tomáši, to je kvály, ty vole. A co hledáme? Ty mě ignoruješ na IG? Ne, já ignoruju teď všechny na Instagramu. Prosím tě, Sapčo, však ty jsi ten Roblox úplně zralá, neděláte. Co? Vyhrajte Roblox? Tohle se vám stane? Co? Mušitka! Někdo stojí u toho zrcadla. Tam bylo zrcadlo a mimochodem zrcadla jsou kurva tajemný místo, nebo chápeme se. Je to místo, čeho se docela jako v hororovkách bojím. Bojím se vždycky, že z toho zrcadla něco vyleze, nebo chápete, nebo že se třeba kouknete do toho zrcadla a v tom zrcadle se budete usmívat, to myslím, že byl taky nějaký horor. Paní, nechcete nějak pomoct, nebo... Kurva, kam zmizela? Ta byla úplně ožraná. Až do kosti takzvaně. Jojo. Tady budeme mít co dočinění opět s nějakýma démonama. Nebo možná ještě větším svinstvem. Ty kdo ještě všechny v chatu? Protože nedokážu mluvit, hrát, srát, lekat se, utírat se, pít čaj a do toho ještě číst každého. To prostě není v mých lidských schopnostech. Pokud mi dáte nějakou super schopnost božskou, vole, nebo super hrdinskou, nemám s tím problém, klidně stihnu všechno. Čau Báro, čego. Oh, jo, kurva, jsem mokrý jak pytel hoven. Ne, prosím. Že z toho zrcadla nic nevyleze. Já doufám. Co se děje? Já nemůžu se hejbat, čede. Nemůžu couvat, nemůžu chodit doleva, doprava. Tati? Ty vole, hej, já mám dítě. Kurva, proč mi to nikdo neřek? Jedna, dva, tři. A najednou si židle se dostaly na stůl, nenosí to smůlu? Nebo jako i v reálném životě, chápeme se? Takhle si přesně představuju, že až jednou budu tatínkem, tak se takhle na mě bude chichotat moje miminko. Nechápeme, to je moje dítě. A bude říkat, ty jsi zábavnej táto. A já, jo. Do hajzlu, a co je tohle, ty vole, to je nějaká svečka z mrdů, nebo co? Ty vole, to je ta svraštěla. Hej, to je nějaká rodinka, ne? To je nějaký, nevím, nějaká sekta. Budete friendly, nebo co se bude dít? OK. Pičo, teď mi to ryplo uši, každopádně to je začátek dnešní hororovky. Takže myslím si, že to nebude vůbec špatný. Každopádně o 17 let později, yes? O 17 let později, gang. 3 židle, 3 lidi.
No, nebo tři židle a tři životy. Každopádně teda jsme se dostali 18 let později, to už jsme si řekli, jsme někde v nějaké místnosti, kde to vypadá jako dva jak z 60. století, nebo ne století, chápeme se, ale z 60. let. A je tady stoleček, židlička, pičo, zavřený všechny ty. A co jako mám dělat? Mám se modlit ke všem bohům, nebo mě tady někdo pokárá za chvilku? Máš rád ďábla? No, jako dá se říct, že nevyznávám nic. Ani ďábla. Ani boha. Já jsem asi ateista. Ateista. OK, tady máme stěnu a na té stěně, to vypadá jako krev, že jo? Krev a na té fotografii nějaký znak, alias hieroglyf. Pokud se někdo zajímáte asi o satanismus, vole, tak byste mi mohli říct, co to jako znamená do prdele ta značka, půl měsíc. Ah, tady je. Co to znamená, co to tady je? Ty vole, nepíš to, Matyáši, klaune, do prdele, krvavá máří, ty jsem se bál, když jsem byl malej. Já vím, že mi řekli, kamarádi, když jsme byli jednou na výletě školním, tak úplně, hej brácho, dojdi před zrcadlo a třikrát se otoč a řekni krvavá máří. Ty vole, reálně, kámoš to udělal a úplně zešílel, vole, říkal, že tam viděl něco, ale podle mě kecal, ale hele, upřímně, já jsem byl posránek, já jsem to udělal, prostě nechtěl. Každopádně tady máme instrukce, máme tady teda levou myší, máme interakci, Ečkem jasně, fokusování a respektive přiblížení, Fkem flashlight, lightu a Cčkem kamera. Cčkem kamera? What? What? A tady je moje píkačko. Tak pojď do blížka. Už fungou alerty, to jsem rád, Majdo, děkuju ti moc za 10. měsíc, který trávíš se mnou tady na tomhle tom Twitch kanále. Já tě zdravím. Já tě zdravím. Ještě, že to je Twitch kanál a ne kanál nějaký běžný stoky, že? Ako se máš? Docela dobře. To jsou nějaký bedny bývalých lidí, nebo co? Nalezený box předchozích majitelů, respektive tam je napsaný. A august 28.1997. Tyjo, jako co mám jako dělat? Tam je prostě jako kazeta, že jo? Klasika, to je jako ze Samary. Se mi nelíbí. Ale nemáme to kde spustit, co je tohle? To nejde sebrat? Co ti jebe, mi to teď zase odejbalo uši? Každopádně jsme furt v pokojíčku, kurvě, už to tady vadí. Ale máme tady obraz červené dámy, alias princezny Agáty VI, která tam má vedle sebe nezbedného synka, který věčně zlobil a proto dostával vařečkou přes prdel každý den. Tady máme povedenou rodinku, Frank, Alice, Mary. 1992. Kámo, cápek vypadá jak Mr. Proper, vole, upřímně, a dcerka a manželka. Let's go. Jsi mě zachránil, právě jedu do Chorvatska, že aspoň nebudu nudit. No, tak super, pane srdíčko, nebo paní srdíčková. Tatínek Jarda, hej, neblbněte, okej? Okay? Probíhá hledání členů kultu, ty vole, 1994. Co? Jaká náhoda, že zrovna tenhle datum a ještě k tomu hledání kultu. Tady je nějaká kniha. Tohle z toho deep je hlubina, že jo, hlubina psychologie. Takže nějaká hloubka psychologie. Je mi nánku, co se to bude dít? Čau, jaká? No, hele, úplně skvělá, že jo, je mi vedro jak prase. Jsem spocený úplně všude, na ponožkách, v trenkách, na zádech, v uších, ty vole. Je mi fakt na hovno. A ještě k tomu všemu hraju hororovku, kde nevím, co mám dělat, protože se tady točím v pokojíčku, jak Beyblade na sluníčku, ty vole. Ty vole, co mám jako dělat? Co to po mně chce furt? OK, to je ten Frank, Alice, Mary. Koivil mi radila, že tady v téhle hře jako mám chodit sem tam, tak já teda budu chodit sem a tam. Budu tě děsit, čím mě chce.
prděle! Majdá 54 právě hodil do kapsikáče 100 další bububu. Reperop. Další bububu, takže já se tady spotím. Mám teďka tlak 170 na 120, vole, takže ještě mi přivodíš infarkt, jo? Všechno je v pořádku, Majdo? Jo? V pohodě? Díky za rypnutý uši, to za prvý. Divákům si rypla uši a ty, který už usínali, tak se právě zbudili. Každopádně děkuju ti, Majdo. Díky za stovečku. 2:25. Kupíte, díky za sledování. Ty vole, já nevím, co mám dělat zase. Jsem spocenej, ty vole. Tady nějaká ta Bible. Nebo kniha. Ty psychologie, tady tohle se to prostě nejde odevřít, jo. To je zamknutý. To zamkli, asi tam je něco, co bychom my neměli vidět. Tady s tou paní nemáme řešit nic. Já vím, že se tady dějou nějaký interakce, no, jenomže jde o to, jaký, že jo. Tady máme klovbouk, vole, že bychom mohli jet na Havaj. A už mě to sere. No to je kurva něco. No to mi povídej, děkuju za prvních 1500 lajků. No, dneska jste s těma lajkama docela, musím upřímně říct, lenoši, ale nevadí, nevadí. Nebudu vás samozřejmě tady týrat a kárat za to, abyste tady klikali jak šílený. A jen chci podotknout, že minule jste byli o dost lepší. OK? Ty vole, hej, co mám dělat a dost? Dost, já rezignuju. Tahle hra je normálně, nevím o čem. Ta je o tom, že otvírám šuplíky, koukám na kytky a nedělám vlastně vůbec nic. Jak se jmenuješ křesným jménem? My name is Jaroslav. Jarda, Jarin, Jaroušek, Jaromír. Prostě jsem Jara. Chceš poradit? Jo, Lucy, klidně mi řekni, co mám dělat. Trader, díky za ty zmrzliny a všechno, co jsi mi tam vlastně naposílal, chlape. Díky, no poraďte mi, že jo, já budu rád, když mi řeknete, jako, co mám dělat. Protože já nevím, co mám dělat a už mě nebaví nevědět, co mám dělat. A se kouknu na ten kříž. Máš rád horory? Miluju horory. Baterka nejde použít. Fkem nejde, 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 Lucy. Počkej, tady fotografie! Cože? To jak se tady najednou objevila, předtím tady nebyla a teď tady najednou je. Mary, nebo respektive naše žena asi. V roce 1993, takže to není naše žena. Ale žena toho mistra Propra nechtěla opustit Doom, ok? A vypadá docela zkroušeně, ty vole, chytá se za hlavu a je smutná. Máme pistoli! Podle mě ta hra nám naznačuje, co odprásknem. Neměla jsem ho nechávat doma. Ok, a jako, co jsem neměl, ty vole, moc se podle mě někdo odprásk. My se ještě dozvíme něco nekalýho. Máš nějakou práci? Jo, Tome, dneska jsem byl na denní a zítra jdu zase na denní, tohle tady nebylo, ne? Nějaká tabulka s lesníma prvkama, nebo? Tohle vypadá nebezpečně. Upřímně, tenhle cápek, kdyby na mě vylítl v lese s lopatou, tak se ho bojím. Trošku je podobný tomu. A jestli jste viděli, kurva, jak ono se to jmenovalo? Peaky Blinders. Yes. Ale jenom trošku. Tady máme nějaký křížky, můžeme vzít tuhle fotografii nebo ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6, šestičlenná rodina s miminkem. Oh yeah. Tohle opravdu nejde. Tady máme fotku nějaký babičky, maminky a tří dětí. Co to bylo? Teď mi přišlo, jak když něco nade mnou duplo. OK. Na mě, kdyby vylítnul kdokoliv v lese, tak zdrhám. Jako to je pravda. To je dobrý point. Já minule hledal s detektorem v lese. Občas si zahledám a někdy vám můžu hodit klidně streamec. A to, a ty vylítla na mě srnka. Úplně jsem se zlekl, až jsem se málem pokálel a pak jsem šel domů, no. Že jako ono cokoliv vyběhne z lesa, tak se člověk lekne, že jo. Tak, dobrý, opět nevíme, co máme dělat a upřímně, už mě ta hra sere. Jo, nevíme, co dělat. Hej, já mám crash na jednoho Jaroslava. Co je? Přijeme. A už to začíná. Lidičky,
právě to začíná. Hrůza, děs, pěs a šílenosti. Co mi to dělat, kurva, všechno bliká všude. Jsi pryč? Já na to nešahám. Puste mě ven. Já jsem říkal, že mi bude... Ty tu zůstaň s námi? Navždy? Co? Ještě jsem na správným směrem ty kříže? Jako zatím jsou na správným směrem, nebo na správným směru ty kříže, to za prvý ano, ale upřímně, co mi nesedí a za čím si stojím, tak byl ten děsivý smích té ženy, ty vole, to znělo fakt ďábelsky. Proč je tady jedna svíč? To jsem nechtěl, dobrý. Už jsem se lekl do prdele, jedno jediný světlo, který tady mám a já ho hned fouknu. To je za našeptávání. Ďáblové mi mluví do duše, kurva. Nechtěl mě vejít. Vypadejte mi z hlavy. Díky za follow, merdo. To je tohle svíčka. To něco udělá teďka? Já jsem opravdu řekl, že jste lenoši s lajkama, nakonec jste naklikali během chvilky 5000 lajků. Jste šílený, nebo skoro 6? Díky vám, díky. Tak. Ale už můžu odložit snad na chvilku. Kam jsme se to dostali zase do prdele? Díky za follow. To šeptání přijde, mně to přijde děsivý, to šeptání upřímně. Proč mi to přijde spíš vtipný? No, protože jsi sadomasochistická rajda, ok? Proto ti to asi přijde spíš vtipný, protože mě to jako vtipný nepřijde, když tam vidím oběšený lidi, ty vole, zbraň, řechtání nějaký ženský, ty vole, která se vysmívá ďábelským smíchem a ještě do toho jsem zavřený ve zdi, nebo mezi čtyřma stěnama. Co teď jako, co teď mám dělat? Co to zase je, blik sem, no, blik... to je kurva něco. Souhlasím, díky za 1500 lajků, by the way, a dobrý point. Tu pišu, vole. Co to je, vole, tampony, vole, krvavý? Ne, to jsou mrtví lidi. Vrtěj se ještě. Oni žijou. Já 54 právě hodil do kapsikáče 100, omlouvám se všem Vajntaj. Děkuju moc za stupku. Agresivní tampony. To není dobrý, tohle není dobrý, tady jsou mrtví, to je mrtvý dítě, ne, tohle zase do hajzlu. Šváby, červy. Pytle, já chci pryč! Já si potřebuji vydýchat, já dostal ty vole, přes chvilku se dostal totálně šílený, agresivní ty vole. Agresivní jumpscare od svých diváků na Twitchi, já si potřebuji vydýchat. Fuj. Chvíli klidu, děkuju moc ještě jednou za tu stovečku. Thank you very much, dej si vodu, ok, beru ji. X-Maxi Studio, jdu se napít. Máš rád viny? Jako klasický streamer mám rád všechny lidi, kteří mi chodí na stream, že jo? A nenadávaj a nedělej píčoviny. A nechovaj se jako, nevím, smraďoši třeba. Kdy bude Resident Evil 7, jeden je na YouTubeku z minulého roku a další bude někdy v zimě, ok? Pičo, co to je? Co teď jako mám dělat? To je jak když sučí komáři. Plno léku. Nějaká lahev, ty vole, tady žije alkoholik a do toho všeho ještě feťák.
narkoman nějaký. Slyšel jsem, že se mu odevřeli dveře, slyšel jsem to dobře. Lidi, slyšel jsem dobře, že se mu odevřeli dveře. Hrál si už Exit 8, pokud ne, doporučuji zahrát. Nehrál, Mirdo. Mirdouši, nehrál jsem ještě Exit 8, ale v plánu to určitě máme. Ale ono na to naskákalo hrozně moc streamerů a já nemám rád něco hrát prostě hnedka po streamech, takže si dám jako nějaký, jak bych to řekl, nějakou pauzex třeba a zahrajem to až třeba někdy za 2 měsíce, až už to nebude tak virální. Co mám jako dělat? Já nechci jít do té tmy, ale... jasně, před odchodem si musí vzít baterku nebo něco takového, let's go, no a jako kde mám baterku vzít? Kde ji mám vzít? Kdy bude Outlast? Hej, jste blázni, když jsme Outlast hráli nedávno. Nová platba, co jsem zaplatil? Hej, chcete, já jsem zaplatil něco, co jsem zaplatit nechtěl, nebo prostě mi odešlo 235 korun za nic. Moment, tohle si musím zkontrolovat, asi jsem byl okraden. No je dobrý, to je PlayStation, tak v pohodě. Už jsem se lék, že se mi někdo dostal na účet a dělá tam nějaký budliky, jo, to se mi nelíbí. Každopádně teda, jsme v nějakom, na nějaký chodbě prostě, jo, máme tady asi nějakýho Stevena, Frantíka, který nosí takovýhle šílený kovbojský klobouk. Takže Indiana Jones, Classician, a jako co máme zase dělat, ty vole, ta hra je natahovaná jenom fucking na tom, že nevíte co dělat, jo, vy tady chodíte a je to hrozná natahovačka času. Jo, to je bráška. Son of the Satan. Kdy bude Last of Us? To už se blíží. Last of Us bude září, říjen, listopad, někdy listopadu. Co je to tady? Vypadá jako tady ten šuplík, ne? A to vypadá jako baterka, ale s flashlight. Tak, to si bereme. Co to zase bylo, kámo? Tady furt něco mlátí, ty vole. Kdyby to byli sousedi, tak si vezmu své papuče, svůj župánek, vole, vylítnu ven a jdu je vyjebat. Hnedka bych řekl, tak panáčci, vole, tady žádný bordel nebude. No to tady ťuká. Co to bylo? To bylo, když někdo rozsypal mysli. Ty vole, zpěv. Zpěv. OK, Lindo, napiju se, když jinak nedáš a nepočkáte, že jo? U mě doma je démon. Skvělý, to ti gratuluju. Marosenko, díky za 23. Terce za odstředíčkováno a Ivče taky za odstředíčkováno. Díky, holky ušatý. Ale já teďka musím hlavně řešit v první řadě nějakou paní, která mi tady zpívá písničku ne zrovna do ouška, OK? Nebo... Zase ta rána. Lano a židle. Co to asi tak nějak představuje, ty vole? Opět se tady někdo kurva oběsil a opět to zrcadlo tady nebylo, že ne? Super, bojím, že z toho něco vyskočí, ty vole, kámo, dostanu infarkt. Budete mě mít na svědomí. To víš, že vás seřvu potom, jestli mě oživěj. Tak z nemocnice vám pak napíšu a zjebu vás, že mi máte na svědomí. Fabricio, díky za follow. Tam nejdu. No to je kurva něco. Souhlasím, díky za 1500 lajků a skvělý načasování. To tady nebylo, ne? Co to je? Taká odrbaná vomítka. Co ti? Co je? Je tam někdo? Pičo, má to chrastí všude. Tohle není dobrý. Tohle není dobrý, tady se dějou divný věci. Mně se to tady nelíbí. Já chci pryč tady odsaď. Přesně, vole, kámo, 2:30. 3:15 zemřeš, vole. Za hodinku to tady na mě nalítne a... Pokud nechceš radu, tak jako, já jsem tak nějak se řídil tvojí radou, Koivil.
a všechno mi tak nějak začíná docházet, prostě chodím a hledám indicie, že jo. Tady třeba, hele, fotografie u králíčka. Tehdy byla v bezpečí. Leden 1991, jo, tak to asi byla v bezpečí a teď už není, nebo? Open the door, please. Where are you? Yo. Ten kříž se otočil, ty pičo, vole. Kde tady mám toho satana v tom chatu? Tady byl nějaký vole, satanův, vole, syn, vole, nebo nějaký satanáš, nevím, kdo to je. Každopádně by mi mohl poradit tady s tím démo. Jo, je tu, super. Synu satane. Kámo, když tak mi budeš radit, jo, vole, jak rozmístit svíčky a jak se vlastně toho satana zbavit. I když ty teda jako satana máš rád, jo, takže to bude problém. Každopádně děkuju za ty lajky a zdravím tě. Zdravíčko, ahoj, Killens. To nejde narovnat ten kříž? Já chci bezpečí, vole. Já chci bezpečí! Jako, reálně, kdyby mě třeba ten satan nějakým způsobem nestrašil, jo? Podal by mi pivko a řekl, pojď si dát čouda. Tak bych takhle nevyšiloval, ale slyším tady nějaký divný zvuky. Opačný kříž. Králík tam nebyl. Démone, démoni většinou ťukají třikrát, co jsem slyšel, nebo četl. Tohle bylo vícekrát. Ten králík tady není, já jsem se toho taky všiml. Jo, máme tady Nastu. Tak holka jedna už, hele, jakou má pěknou košilku, no hele, no, nic jiného nám nezbývá, podle mě utíct nemůžeme, jdem jí okouknout, yes? Holka je pryč. Zmizela, jak pára nad hrncem. Zmizela, jak moje peníze z účtu, když jdu do klubu. Je to v prdeli. Hej! Co ti jebe, kámo? Celá hra? Hejt. Ty vole, nemohl mi to ten démon říct, vole, víc v pohodě? A neházet tady za zasranýma obrazama? Zrcadlo, už to nebylo zrcadlo, to byl obraz. Kámo, jasně, že mě... Teď jsem slyšel nožičky. Já slyšel nožičky. Zdravím Lensky no, na Twitchi. No to je kurva něco. Ha, povídej mi. Ty vole, kámo, ten démon chodí bosej. Jsem slyšel fakt jako tlapání paciček. Že bossa nova. Ono by stačilo tady nějaký dřevíky, ty vole. Šláfla by na to a uviděli bychom, kde je tady frajer. Ty krávo. Ušiši Maria, kdo zase? Majdá 54 pravě hodil do kapsy káče 100 bububu EZ. Bububu EZ. Jakože bububu easy? Majdo, díky. Díky za Kiliáše. Alias Stováka, alias prostě... Děkuju. Díky za podporu a infarkt. A ryprutí uší. A ryprutí uší mých diváků a tak dále. Majda se v tom očividně vyžívá. Ale tak jako proč ne, že jo? Jestli to baví, mě to baví taky. Potom žádná, že jo? Jedno leknutí rovná... No počkej, mě to baví do té doby, než dostanu infarkt. Jestli to fakt jednou se mnou šlehne, budeš si to vyčítat, Majdo. Jojo. Co mám dělat, krucinál, teďka? Máme tady kojvil? Prášky, léky, rozežraný sušenky, ty vole, hej, tady žijou pracata, šváby. Welcome to the club night. Svíčky. Aha. Tak, jedna svíčka zasnutá, druhá, třetí. Co ti jebe? Tak tohle není, vole, satan, to je Dinosaurus Rex, ne? Pičovíte, jak mu musí smrdět huby? Jedna, dvě, Honza, ne? Tak. Ale budeme to brát logicky, jo?
postupem času takhle, hele, sfoukneme tyhle krajní. Tak, hezky ještě, proč nejde sfouknout? Tak, tohle si dosvítíme a teď už to budeme sfoukávat jedině s baterkou v ruce, vole. Dobrý. Vyvolali jsme ho, nebo spíš zahnali, nebo co se děje teď? Je to svíček, no, jak blázen. Ale budeš o kilo plusu, tak to se vyplatí, že jo, být v nemocnici, ale o kilo plusu. No to je kurva něco. Si pak můžu objednat jako sušenku třeba, ne, na pokoj, vole, nebo nějakou limču. Ne, ty vám běhám, tak snad mám silný srdíčko. Každopádně, co mám dělat zase? Ty svíčky mě vymrdávají, počkej, zasli jsme všechny? Zkusíme být pod mě chvíli. Já vím, někdo z toho máte třeba deprese, ale já to zkusím a napiju se během toho čajíčku. Jak pojmenujeme démona? Za mě by se ten démon měl jmenovat... nevím, ty vole, jak bych ho pojmenoval. Třeba... Frankfurtský kozáček, nebo mlaskyprt. Spermohlt. Opičí vývar z hlavičky. Podrážděná kůžička. Čau Terko, hej, co mám dělat teď opět? Ta hra je fakt šílená v tomhle tom. Jakoby, já chápu, o co tý hře jde, co ten míč? Aha, rádi jsme jezdili na dovolenou s celou rodinou, ale Alice od dětství hrála s míčem. Jo, pes, slyšel, jak to ke mně běží, to dítě. Ne, že bych jako neměl rád děti, nebo jako... Chápete mě, do prdele, nejsem pedo, ale... Ale když k vám běží démonický dítě... To je v prdeli. Hubert? Podrážděná kůžička. Já bych se... Jo, pojmenujem ho podrážděná kůžička. Co ti jebe? Ono to tlesklo. Buď nám to fandí. A nebo vole nevím, nebo mi jebe. A nebo tam někdo plácal prdelkou o stůl. Nebo tam někdo někoho nakládá. Kolik je hodin? 10 hodin, to už o tom můžeme mluvit. To už není moje chyba. Že jde zasnout ta svíčka. Ne, prostě tahle svíčka nejde zasnout, ale králíček si jde... Kámo, vzali jsme králíka a očividně nevím co s ním, někam ho neseme. Asi za tou holčičkou. Teď jsem slyšel vrznout dveře. Moment. Janičko, děkuju za sledování. Díky. Já mám pořád video, jak ty pleskáš prdelkou. A dost. Jo, vodu? Jo, jdeme hydrataci, samozřejmě. Velku máme 60 stupňů nad nulou, tak musíme se samozřejmě hydratovat, je vedro. Samozřejmě radím úplně všem, jo. Vy dospělejší se hydratujte klidně pivíčkem, to vůbec nevadí, nebo nějakým vínečkem. Dopřejte si nějaký ten mok. To je. Co je? Ona pláče. Ona bry... No do prdele, vole, no, tak máme co dočiní se satanem. Peklo. Já se bojím, že do toho šloupnu a něco se mi stane, ty vole. Budu prokletej. Kámo, tak ta umřela nějakou fakt zlou smrtí, no, asi se oběsila, co jsem pochopil. A co tam jako nějakým způsobem všechno naznačuje. To byla jaká máma od rodiny, ty vole, není mi z toho dobře, jako ty zvuky jsou fakt totálně šílený. Kříž je spadlej. Pověsíme ho? O, to nejde. Si musím všímat fakt drobností, ty vole. Abych jako něco nějakým způsobem, tam jsme dali toho zajíce, moment.
Nebo tady vlastně přibylo tohle to šílený. Pičo už! Majda 54 právě hodil do kapsy káče 100 bez infarktu dobčem. Majda 54 samozřejmě musí po každý, vole, hodit, vole, že jo, po každý. Baruše, já tě zdravím, ty jsi si ryply uši, je mi to líto, hej, tamhle krev. Majdo, děkuju, ty vole, já děkuju vlastně za něco, co mě děsí, vole, díky za kiliáše. Ještě štěstí, že jsem měl volume dole, jo, to mě o mě se říct nedá, protože já mám vždycky volume nahoře. Tati, víme, že nejsi vinen, doufám, že budete brzy s láskou propuštěni. 19. února 1993 s láskou propuštěni. Tati, doufám, nebo tati, víme, že nejsi vinen. Jako, co to znamená, vole, náš táta něco udělal špatného, že jo? Zase opět v tom má... Hej, kde je králík? No, jako dobrý momenty, jo, protože ono je ticho. A to vždycky jako foukneš zrovna, když já jako jdu a soustředím se, ani vlastně nemluvím skoro, že jo. Sabínku, díky za ty dárečky, TikToky a tak dále. Rekladívko. Ty pičo, počkej, jo, ono je to zabouchaný. Nejsem doma. Ne, nebo nevřu, pokud dej si postýček. Postýček pici. No to mě posad na moje holý záda. Kamo, okej, no. Tak tyhle dveře už asi neodevřem. A tady máme teda nějakou fotečku. To ani je, co... Jau! Moje uši! Tak teď vám říkám upřímně, že jsem ohluch, ty vole, já můžu jít rovnou na uši, jako fakt jsem v prdeli, slyším třeba o 30% míň mi přijde. Tohle, ne, tohle jako bolelo, vy co máte sluchátka, upřímně se vám omlouvám, je mi to líto, ale rozhodně neposílejte mi nějaký vaše, vole, nevím, odškodnění za to, že jste přišli o sluch. Já mám sluchátka do uší, tak to tím, to mi tě upřímně líto, ale... Ale jsme v tom spolu. Okej, okay, tam byla fotografie téhle místnosti, takže jsme v nějaký nový chodbě, okej? Okay? Nějakým způsobem jsme progresli. Takže pojďme si, dámy a pánové, zatleskat. Tady je teda rádio, baterka, Duracell. Jo, tyhle boosty jsme používali ještě za mladé. Yes. No to je kurva něco. A já si chtěl pustit nějakou dechovčičku, ty vole, kámo. To je prdeli. Klíče od dveří. Ty záleží od jakých, to musíme vyzkoušet. Tady je zabouchnuto, zamčeno, šuplíky nefungují. Jdeme pokračovat, yes. Díky za 34k lajků a jdeme na to. Žába na Fetu, já tě zdravím. Čau Fet Žábo. Čeho, vítám tě na Twitchi. Něco vrzlo, kurva. Tyhle dveře mi přišly nějaký zajímavý, tam něco vrzlo. Tyhle dveře jsme za celou... No jasně, to byli oni. Koupelna do hajzlu. Tak, dámy a pánové, koukneme se, nebo respektive zahrajeme si na instruktora, nebo spíš... človíčka alias kontrolora hajzlu a hygieny v domácnostech, OK? Mrkneme se, zdali tato rodinka. Cože, měli přestal... Tak to jsme frdili. Kámo, nefunguje nám baterka. Přestala fungovat z ničeho nic. Ne, fungovala a teď už nefunguje. Byli jsme takzvaně pojebáni. Co jako mám teď dělat? Proč jsme teda vůbec chodili do té sprchy nebo vany, nebo chápeme? Bez baterky, bez ničeho. Počkej, tam byla ta baterie. Moment, už mi to dochází. Vezmeme si tu baterku Duracell. Hodíme ji do té baterie. Yes. Čau Marťo, zdravíčko.
Je čistý záchod? Nevím, neviděl jsem tam, ale posvítíme si na to. Jako posvítíme si na to, o tom ani tralala. Okej, kdyby mi náhodou čuměl holub, tak mi to řekněte, jo, nechtěl bych, aby, protože mi tady fakt jako něco svědí. A nechtěl bych, aby jako na streamu mi tady čouhal holub z rypáku, ty vole. Tak. Ty pičo, kámo, v jakom jsme to zase flashbacku? Nějaký VHS mod? No, hajzl vypadá značně zaneřáděný močí, ale jako fekálie tam nejsou, to je dobrý. Okej, okay. Tady není nic, tady to neodevřem, hele, jdeme postupovat dál, yes? Sebinku, díky, díky. Jak se máte, jo? Ale, tím pohodička. Máme se tak nějak. Klidu. Hodíme tady podobně, občas nás něco jumpscarene. Tyba, co to je zase, hej. Tohle tady nebylo. Halo, halo. Viděli... Čo tyhle z ty flashback... Mě úplně serou jako. Okej. Okay. Všechny doory jsou... Ty vole, lehce tam vržme postel, ty vole, to se mi nezdá. A kufr, yes, ten je tady. A pod kufrem máme klíčky. A klíč, to driver, co znamená driver, čete? Dra a dvojitý BR. ER. To je nějaká zásuvka, nebo? Jak to mám, jak tohle mám jako kurva přeložit? Asi jo, ne? To nebudou dveře jako, ale to bude podle mě nějaká zástrčka nebo něco takovýho. Šuplík podle mě. Ty aj žiješ, no jasně, že jo. Cením, co jsi dokázal vybudovat. Sleduji tak nějak od tvých začátků a respekt za to, co jsi dokázal vybudovat. Všechny nás bavíš? Aho, ježiš, ty jeden kulišáku. A díky, díky, no každopádně. Jo, tam u mě je jediný problém a to je ta aktivita, no. Já kdybych streamoval každý den, tak bychom byli asi jinde, ale... Já jsem hod líný kokot a nedá se nic dělat. A hlavně je léto, musíme si uvědomit, že je spoustu akcí, srand a tak dále. A není čas streamovat každý den. Kámo, od čeho jsou ty klíčky, ale teď jako upřímně. Tak, tady od toho nejsou, musíme najít teda zásuvku. Nebo šuplík. OK, tak tohle ten to není. Tady je zamčeno. Najdem to, my to najdem. Sebeuvědomění. Ne, jako upřímně, zase zima bude jasná volba, že jo. Zima se rozjede ve velkým. A teď upřímně, kurva, kam už mám strčit ten zajebaný? A co jste čekali, že řeknu, ha? Ha? Vy úchyláci, ha? A oni, že myslím klíč. Pane, jo, když to je bomba, ne? Ne, počkej, foťák. Ty královno, takovýhle foťáky, to možná používala moje babička ještě, mám pocit. Bereme ho, díky za sledování na Twitchi. Tak, C-čkem zapneme kameru. A podle všeho, co nám tady ukazuje tady tohle z toho, tahle fotografie, tak máme vyfotit hodiny, yes? To už nebude vůbec problém. Počkej, kurva, jak to mám vyfotit? Tak. Jo, tou fotku musíme třást. Já už nechci, jo. Pičo, vole, táhni pryč, satane. Táhni ke všem čertům, tady je. Vypadni! Nech mě na pokoji. Odemři! Musíš si psát úkoly! No to je kurva ne. Kurva úkoly!
Jo, oni jsou prázdniny vlastně už, tak sorry, dcera. Ne, nebudem si dělat prdy, a tohle fakt jako se asi tady si událo něco zlýho. Nech mě na pokoji. Pedofile, ty tam hledáš malou holku? Tak hele, žábo na fetu, vole. Jsi žába, co fetuje, vole, co je horší? Já pouze honím malou holku, ale neubližuju jí, okej? Okay? A asi očividně jsme její otec. Takže neděláme nic špatného. Staráme se, což je úplně v pořádku. A dej si vodu. OK, Sáro, když jinak nedáš, pitný režim je důležitý. Ty kráso, ale dneska jsem toho vypil fakt mrakenzí. Dneska jsem vypil tak minimálně 5 litrů vody. Tady to bliká. To jsou nějaký entity, nějaká temnota, nějaký ďáblové a šílenosti. OK. Že už bychom třeba konečně odevřeli nějaký dveře. A yes, asi máme zase vzít foťák a vyfotit tentokrát teda tyto dveře, dámy a pánové. Jak uvidíme, co vyfotíme a uvidíme hlavně, co na nás vyskočí a vybav, ne? 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. A nerozvinutá fotka, musí z ní zaklepat. Okay, bro. Já s ním musím šejkovat furt. Šejku to prdelí. A když barman dělá drink, tak se hej, pej, pej, pej. Kámo, hej, viděli jsme tam něco pověšenýho, že jo? Zase opětovně nějaký ten pytel. Pytel s tím tělem, ty vole, což jako není fajné. To si musíme říct upřímně všichni. Co to je, ty foce hnusné? Hej, Frankie! Ty seš mi ale slušnej chlapec. Okej, okay, máme ještě vyfotit teda tuhle tu skřínku. A ještě tam teda máme nějakou lampičku, nebo dvě, ty vlahy, kámo, tohle to bude hrozně těžký. Tu skřínku zvládnem, to nebude problém. Tamhle se postavíme úplně dozadu a ono to vlastně i bliká, takže to je easy. To jako odhalit, kde to máme fotit a tak. Tak jo, hele, dámy a pánové, bereme fotografie. Tak tohle jsme viděli snad všichni, že jo? Míchám granko. Kámo. Ty piče, to je mrtvola. Ten, kámo, to je hodně skrvavený. Třesem, šejkujem. Fotíme tady fakt zajímavý entity. Upřímně tohle vyfotit jednou. Mizím z baráku a beru takzvaně roha do brdele. Prostě nebyl bych tady ani vteřinu. Tak, a co tady ještě máme vyfotit teda? Dveře a lampičku, takže to bude asi tady, že jo? Jenom, že moment, já si teď neuvědomuji, jak jsou ty dveře, jestli nalevo nebo napravo. Chvilku se trvejte, jo? Jsem starší už, jak tady psal frajer. Fotr a musím... Chvilku mi to trvá, a tak no. Tak dobrý, hele, mám to na levé straně. Takže to uděláme takhle. My jsme měli duchy doma, nic příjemného to nebylo, to chápu. To chápu, no, že jako asi to nebylo nic příjemného a upřímně... Doufám, že já je mít nikdy doma nebudu. To můžu vytáhnout fotograf. Jo, máme ho. Tak, co tam máme? Jako nevypotili jsme nic do háje, tak jsme to asi vypotili špatně. Shakey. Špatná chodba? Myslíš? Jako... Proč by to ale tady blikalo? Rozumíš mi? Vždycky, když jsem to fotil, tak to blikalo zrovna na tom místě. Já si zrovna nemyslím, že by to byla špatná chodba. Myslím, že to je dobrá chodba. Akorát to fotím blbě. Musíš tam mít obě lampy a byly tam obě, jo? OK. Ty královno. Bastard. To je co to tam drží? To je nějaká úplně obrovská postava, to vypadá jak smrtka nebo něco takového.
aspoň, to se mi nelíbí. Tohle se mi fakt nelíbí. Co je? Odkud sus? Děkuju za flow na Twitchi. Díky. Jde o prdele. Yeah, you know what to do. Now's the time. Do it. Už se nemohu vypnout do rádio, proč to nešlo? Proč to kurva nešlo? Kurva, co se zase děje s tím TikTokem? Okej, zase TikTok. Hej lidi, mně se poslední dobou děje to, že se mi z ničeho nic vypínají TikToky, vole, a absolutně netuším proč, a vždycky mi to napíše, že za neaktivitu. Přijde TikToku, že jsem neaktivní, kurva, co by tady dělalo 75 lidí, vole, kdybych byl neaktivní. A upřímně, co mám dělat zase? Nějaký duch nám něco řekl v rádiu? Tou dobu to jde? Jo, ono to blbne totiž. Ono to blbne. Ono to píše kraviny. Neřešte je v klidu, ono by se to vyplo až za chvilku a jednou... Jednou jsme to zažili, tohle. Ne zrovna to, že by tady lítaly míčky. Odkud to přilítlo? Okej, tam nic není. Dobrá. Chill. Open one doors, open two doors. Tuhle tu ženskou nasrat nechcete, to vám... Ty vole! Majdá 54 pravě hodil do kapsiká često, dobrá ručička, usmívající se obličej s otevřenými ústy a studeným potem. Ono to zařvalo v té hře. Říkám pohoda, takže jumpscare už nebude, ty vole, a ty to potom naboostuješ takovým způsobem, že mi totálně odjebeš z pravýho ucha do pravýho a z pravýho do levýho. Skvělý. Soused tak lepé, jo? Sousedka je pěkně asi nasraná. Sama mohli jste ji slyšet teďka. Majdo, díky. Opět díky. A co jsi to řekla, klepající ručička? To si dělá prdel, ne? Takový timing. Sundoval sluchátka. Jo, to dělá Majda na Twitchi, víte? A kdybyste chtěli, samozřejmě můžete navštívit i Twitch, kde streamu taky, budete to mít lepší kvalitě. Můžete si to dát na širokou úhlu a uvidíte z té hry vlastně víc. A tady se dá Tam někdo byl? Ty vole, hej, my asi tady potkáváme celou tu zabitou rodinu, že? To my jsme, jak jsme viděli ten flashback na začátku, tak se to tady fucking celý zase rozjíždí. Jinak, koukám, důme, jsem rád, že seš na tom. 50%, jo, tak takhle dům přemýšlí. Důme, já bych ti chtěl říct, že z těchto peněz se koupí Outlast Trials, který budeme, prosím, pěkně hrát v pondělí nebo v úterý. Doufám, že ti to už Polygon řekl. Každopádně tady vidím 1, 2, 3, 4 obrazy. A tam asi máme jít, nebo respektive to tam vyfotit, že? Pamatujte si to, prosím, hej, a TikToku, Twitchi, všichni, co to sledujete, pamatujte si ty obrazy. Kdyby jsem si nespomněl, je tam nějaký pán v bílém županu, vole, ale nikdy nevíš. Pán v bílém. Čo, já už jsem řekl dneska, za celou tu hodinu a 20 minut, že nejsem doma, kurva. Stále tady někdo klepe. Jděte do piče, jděte prostě pryč. Tak, jdem hledat ten obraz, jo? Tady žádný pán není na obraze. To je tohle, že jo? Čujete, že to je ono, to je ten houslista a to bude... key the door, takže máme klíč ke dveřím. Teď záleží k jakým dveřím. Tak, projdeme si tady tuhle tu zadní chodbu, omrkneme to, šup sem, šup tam, kukačka, japač. Co to je?
Mám takový pocit, že tady praskla asi nějaká elektro něco. Odemkl si ty dveře, ne? Neodemkl. Byl v županu, já myslel, že je v županu. Samozřejmě, hej kámo, třeba už to jsou konečně tyhle dveře červený. Ty nejděsivější, jo? A jako možná máš pravdu. Ještě tady jsou jedny dveře, moment. Tyhle ty, že jo? Jsme ještě neskontrolovali, ani jsme se nekoukli. Ty vlahy, fakt jsi měl pravdu. Ty s tím obličejem a andělským, andělskou svatozáří. Já tě vidím jako emotikon totiž, sorry, víš? Každopádně máš pravdu, odemkli jsme nějaký dveře, no. Museli jsme odemknout nějaký dveře, protože... žádný jiný nešli. Eliška, asi Eliška Beránková, zdravím ti. Eliško, jo, to jsou oni. Ty královno, vole, neříkej mi, že tady bude nějaký murder, vole, úplně totální mordie. Mrtví lidi a tak, vole, to zase jako... Podsamcať, podsamcať. Připadně docela do... ty pičo, asi se lektý židle. Vypadá docela v pohodě, ne? Taková klasická postýlka, tady koberec, ale já z Aladinu v koberec. My to máme vyfotit, ty vole, já úplně vidím, jak to vyfotíme a tam hned ta entita, ale úplně to vyskočí, jo, a dostaneme totální jumpscaros. Dobrý, nebudem to nějakým způsobem natahovat. Sír! Klepej tu fotkou rychle, klepej tu fotkou rychle. No to je kurva něco. Tady něco, počkej, ta žárovka se jebla, že? Jo, to je něco, no, díky za... Já to mrdám. Dneska potržítko 11 právě hodil do kapsiká često, nelekni se Riri 22 dens. To už je, ale víš co, to už je takový, že já to jako čekám na jednu stranu, ale na druhou prostě pokaždý ve mně hrkne, vole. Blbě z vás, mě z vás blbě, fakt že jo. Mě chcete prostě zničit. Po psychický stránce i po fyzický, každopádně díky za Kiliáše. Díky. Chtěli jsme začít nový život, rok 1993. Únor. Nikdo nám volá. Dokonalý načasování, to je pokaždý dokonalý načasování, že když to tady prostě... budete foukat v okamžiku. Kdy já se soustředím na něco, že jo. A snažím se, kurva, do toho nám někdo volá? Halo, halo. Ahoj, pozdravíš mě, prosím, Bajuško, já tě zdravím. Hezký večer přeju. Zdariček, slečno, jsi slečna, že? Dáma? Pani? Počkej, telefon je položený, vole, kurva, teď jsme s nikým netelefonovali. Pozdrav mě, čau, Dume, zdravím tě. Zdravím tě, můj hodný moderátore. A klíč opět k zásuvce, nebo respektive k šuplíku. Dobrá. To by bylo. Tak zkusíme rovnou tyhle šuplajze. Já si tenhle šel odevřít už předtím. To by bylo. Tady jsou taky tři šuplíky, tak vyzkoušíme jeden z nich. Úplně v pohodě, vole, jo, jasně, vole, capka celá zakrvácená, jo, nic se neděje. A jsi šla na hajzl, ne? Přesně tak. Hej, holka. Duchu. Ty jsi úplně zmi... já jsem neměl chodit. Open, open! Já nechci, já se omlouvám. Že jsem si dělal sra... Co mám dělat, co mám dělat, co mám dělat? To nebyl kluk podle mě, to byla nějaká holka. Zrcadlo, vole. Prosím, puste mě pryč.
Tady máme fotografii teda. Alici se podařilo vyfotografovat zlo, které jí pronásledovalo. Tohle pronásleduje i nás, že jo? V roku 1993. Co prdele. Alice? Jseš v pohodě? Alice? Kámo, tohle nebude zlej duch, podle mě. To je ta mrtvá paní, vole, kterou zabilo to zlo, že jo? Oh shit. Ok, no. Králíček. To bude podle mě ta malá holka. Ona se to dvoje... Mě už to normálně bolí. Od čeho jsme sebrali ten klíč, to nevíte? Já jsem se nekoukal, jestli to jsou... Beru zpět, to bude pěkná svině, ty vole. Dáme se na ní bacha. Nebude to hodná holka. Nebude. Ne. Chodí to po čtyřech, to není normální. Ty vole, si hrála s tím míčkem. Co mám dělat? Vypněte to rádio. Tohle je malá holčička. Co mám dělat? Mám si s ní jít zahrát nebo napadní? Tak pojď! Já si tě neboj! Tak pojď, ukážem si, kde je tady chlap. Co jí dali asi po hlavek, ne? Co je tady k smíchu? Co je tady k smíchu? Čo, někdo si tam hraje s tou mrtvolou? Kámo, kam se to dostali? Nějaký flashback opět? Mary byla v depresi, ok? V roce 1993, ale kdo z nás ve finále není, ty vole? Dnešní doba, TikTok. No, ono jako nejde ani tak o TikTok, že jo? Ono jde hlavně o vůbec sociální sítě, ty vole, kámo. Dneska má každej depky a dokonce i tady ten Eminem, ty vole. Je, ty vole, tak to jsou jiný tance. Jo, tak ten má asi buď epileptický záchvat, anebo tam dělá breakdance. Jedno z toho, každopádně vypadá, že by to nemusel být. Kámo si... Ty pičo, ho to odtáhlo úplně. Ahoj. Můžeme se domluvit, ok? Co ti mám dát? A ty mě necháš. Ty pičo, tak ta je hodně děsivá. Prdele! Majdá 54 právě hodil do kapsikáče 100, chce to další bububu smíchy na podlaze kuchyňský nůž. Majdo. Nevím, že mě vyděsila tady tyhle ta smrtka, vole, nebo co to je, kámo. Ze všech, vole, končin temnoty. Ty jsi ji rozbrečel? Já myslím, že brečím já, vole, spíš. Maminka Edita. Zdravím tě, maminko. No to je kurva něco. Jseš v pohodě? Alice. Shut up! I hate you! Já se omlouvám, já jsem se chtěl jenom zeptat, jestli jseš v pohodě. Co? Já už to chápu, čete, ona jí našeptávala, to je klasika, že jo, tyhle ty démoni a zlý entity, ty vole, ona jí celou dobu našeptávala, tyhle Alici, ať zabije svoji rodinu, to je něco jako,
3.15 zemřeš, ten film. Královno, ty vole, já to tady jako mám vyšetřovat, jo, co jsem nějaký demonolog, opět říkám, nejsem žádný demonolog. Tohle mě nemůžu dávat jako práci. Jsi to sám vysranej. Vlastně toho jsme četli. Jaký dveře se odevřely, slyšeli jste to taky? Ty vole, co ti jebe? No, dvě možnosti, buď tady měl někdo svý dny, ale to muselo být kurva krutý, a nebo tady fakt někoho odpravil. Ne. Tady nechci být. No, jsme prdeli, už se někam nedostaneme, jsou dvě možnosti, buď se spláchnem, což samozřejmě nejde a... Jak to tady musí smrdět? To je co nehorázný, co mám dělat teď jako, co mám dělat? Šáhnu na tu mrtvolu? Umej to tady? Odevřít čuplí, svíčky. Jdeme zasínat svíčky, takže jdem se posrat, OK? Já mám furt za to, že za tím rohem někdo, ale ono je to jen lampička. A jo, to se děje. Fuk, ale je možná... Tupole! Co vám jebe, co to je za gang? Taká sekta zase, ty vole. No ty sektáristi. Nekoupím od vás nic, nechci, dejte mi pokoj.